rakovina dělohy, děložního čípku nebo vaječníku. Ty patří mezi nejčastější gynekologické nádory postihující ženy. Často je doprovází stigma nebo stud. Češky tak kontroly odkládají. I proto vznikla akce s názvem Safe Run. Cílem akce je šířit důležitost prevence a chceme tady podpořit ženy, které prošly gynekologicko-onkologickým onemocněním. Běh se konal ke Světovému dni onkologických diagnóz. Jehož účelem je šířit osvětu ohledně těchto ženských onemocnění. Takže když jsem viděla, že to pro dobrou věc, tak jsem se rozhodla i běhat, lebo ani běhám, takže... Na podporu, ale i pravidelný běžec. Že jsme se rozhodli společně, že půjdeme sportem ke zdraví, takzvaně. Závodu se zúčastnilo téměř 230 běžců. Ti už se při samotné registraci mohli rozhodnout, ke které organizaci jejich příspěvek poputuje. My jsme přišli podpořit organizaci Spolu Safe, ta se zabývá tím, aby dostala do společnosti vědomí o HPV viru. Tento lidský papilomavirus patří mezi pohlavně přenosné viry, jehož určité typy jsou rakovinotvorné. Za život se s ním setká 8 z 10 lidí, primárně ženy. Infekci lze v Česku už 15 let předcházet očkováním. Primární prevence očkováním vás vlastně aktivně chrání proti HPV. Návštěvy u gynekologa jsou pouze sekundární prevenci. Na jednotlivých stáncích se lidé dále naučili, jak provést samovyšetření prsou a varlat, nebo se anonymně mohli nechat otestovat na pohlavně přenosné choroby. Pro Muny TV Šárka Caklová a Zuzana Páleníková.